Takže já jsem tady s další rostlinou, která poměrně velice rychle vyrostla nebo vykvetla. Je to otázka zhruba týdne a je to hloch. Hloch se velice dobře pozná tímto tvarem listu, takovým trojlístkem, dalo by se říci, a tím se odlišuje od ostatních rostlin. Od ostatních keřovitých rostlin. Tadyhle vlastně, jak je vidět, tak je to keř a dosahuje až 5-6 metrů výšky, když je starší samozřejmě. A ty květy jsou vlastně takové pětilístky a uvnitř mají krásně vidět ty tyčinky s tím pylem. Já jsem chtěl říct, že jak květy, tak potom dozrálé plody, takzvané hložinky, se dají používat. Květy se dají používat na čaj a poměrně ho provoní a dávají mu takové hezké aroma. A ty hložinky, to jsou takové malé červené kuličky s velkou peckou uvnitř a s bílou dužinou. A tam se vlastně z toho už ve středověku dělala hlohová kaše. Je to poměrně náročná činnost dostat z těch malinkých hložinek tu 5-milimetrovou vrstvu té dužiny, odstranit tu pecku a potom to zpracovat, ale když se to pak vlastně může i ty hložinky rozvařit a dělá se z nich taková ta typická kaše středověká, která se potom buď se ochucuje česnekem, nebo se ochucuje medem, podle toho, jestli chcete slanou nebo sladkou, a byl to jeden ze základů potravy středověku. Takže tady ten keř, hloch, tuším, že hloch obecný, ale nechci příliš zasahovat do těchto názvosloví, protože teďka zrovna to nemám u sebe. No a tady je ještě krásně vidět rozdíl, právě když se vám někde namane ten hloch, jak má krásně ty pěti lístkové květy. A oni prorostly jiným keřem. A tady také máme pětilístkové květy, ale jak je vidět, tak jsou do špičky. No a ty listy samozřejmě jsou úplně jiné než na tom hlohu, takže tady to máme krásně vedle sebe. Tady klasický tvar listu a pětilístek do špičky a tady ten trojlístek a ten květ pět lístků krásně obkroužených.